piču! Máš to natočený, kámo! Super schody, super krpál a dlouhý jako kráva. A jestli dole vymáznete, tak vás se škrábou a máte to kousek od bulovky. Ty zábradlí, tak takhle jako aby... Musíte to jezdit celý, můžete to jezdit... Dobře? To zapadím, můžeš to přijde. Můžete tady jít tady ono, jo, překáží tady, můžete to jít třeba na půlku. Hele, víš... Máme toho kobylesy. Pane, já dál tím rýt. To je tak zelamu a pak to točí. Popočte smysl.